A nebo pokud ten grip chcete zachovat, tak se dá sundat. Unboxing. Na první dobrou to nevypadá blbě. Nazdár, vítejte u dalšího jakoby bikerského videa od lamy pro lamy, nebo opačně od lamy pro lamy na kole, to je jedno. Pamatujete na to video, jak jsem si koupil čínský kolo, respektive rám z AliExpressu? Nebo když mi ten rám z AliExpressu prasknul? Tak jsem si říkal, že na takový čínský kolo patří čínský brzdy z AliExpressu. Říkáte si, že jsem sebe brachnul, to je možný. Každopádně jdeme brzdit. Než to prásknu na kolo, samozřejmě unboxing. Ty brzdy jsou CNC frézovaný, na první pohled vypadají trošku jako houb, konstrukčně by ale měly být víc jako Shimano. Měly by být na minerální olej, destičky by tam měly pasovat šimaňácký na 4 pístky a jsou v zelený krabičce, tu teda okopírovali od houb, OK, a teď. Jasně, jasně. Přední smontovaná k zadní. Tady vidím olivu šimaňáckou. A brzda. Ale na první dobrou to vůbec jako nevypadá blbě. Jináč. Brzde stále. $120, free shipping a tady se jako chlubějí, že mají od Tifu tady odzkoušený, že přední brzda zasucha 641 Nm síla, zadní zasucha 516, zamokra, zajímavý. Nějak se tady jako chlubí nějakým certifikátem od Tifu, že to je odzkoušené všechno, jo, tady. Tak nevím, jestli se tomu dá úplně věřit. Koukal jsem jako velmi svižně na web Tifu a nedohledal jsem to, ale otázka, jestli to jako vůbec jde dohledat. Nějak jsem tomu nevěnoval nějakou větší pozornost. No a tady píšou, že hmotnost 475 gramů na pár, tak to zkusíme, hele. Přední brzda 236, mám jít 230, to je 6 gramů jako hoši, to ne? No, pojďme zvážit i z toho zadní teda. Celý to váží 517, píšou 475, s tím, že to je teda lež. A pak je druhá věc, že samozřejmě hadice zadní je prázdná, tak otázka je, jestli tohle je... Možná jo, možná je to hmotnost samotných brzd bez minerálního oleje. Tak to by pak asi možná souhlasilo. Tak to třeba asi nebude lež, no. Je konstrukce, já jsem se zprvu lék, že tady je plastová matice, no šroub, nebo jak to vlastně, no je to vlastně šroub jako funkčně, protože závěr je na vnější straně, no to je jedno. Každopádně to naštěstí tak není, je tady normálně kovovej, tohle je samozřejmě jenom zátka. Stejně tak jsem se lék, že je tady sice jako oliva, takhle byste to viděli, musazná, ale že je tady plastový trn, tady to bílý, malý, ale prdlačky, je tady normálně masaznej trn a tady dokonce je to zavřený šroubečkem nějakým zátkovým, takže tím vlastně se popírá i moje klamná informace, že ta zadní hadice je prázdná, asi teda bude plná a asi i páka bude plná, když je zazátkovaná, ale o tom si Shimano může nechat zdát skoro, ne? Tam to dodají prázdný, jo. Dobrý, ještě něco tady jako zajímavého. Nejezdila je to v milionu barvách, bla, bla. Já jakož tohle video jako nemá být reklama na čínský brzdy, ale spíš ukázka, jaký jsem sebevrah. Tak, to tady vypnem a teďka už to skutečně jdeme nainstalovat. Jeden takový tip,
který mi doporučil, tuším, Mocák. Můžete sledovat jeho kanál. Pokud máte ESI gripy a chcete něco dělat na řídítkách a máte tam nějakou nedělenou objímku, vys já tady ty sramácký červený, nebo jsem měl zvonek nedělený a tenhle novej taky, tak ty ESI gripy můžete buď odříznout nožem, je to hezká práce, uklidní to, uděláte někde, jo, jsem odnasranej. A nebo pokud ten grip chcete zachovat, tak se dá sundat. Jednoduše, vezmete kompresor, tu jehlu tady zapíchnete mezi řídítko a ten grip z té strany od představce, jakoby fouknete tam a trošku tomu pomůžete a ono to úplně v podstatě samo sleze. Tak to je takový typeček. No a já teda jsem si říkal, když už to tady budu jako celý sundávat, tak si koupím Access Reverba. Moc fajn věcička. Na Endurko ho nechci, nebo bych ho i chtěl, ale mám dva důvody, proč ho tam nemám. Za prvé, jako nechci mít v tomhle místě baterku a ten mechanismus, motorek, nebo co se tam všechno skrývá, protože všechen bordel, jde jako sem, tak mi to nepřijde jako úplně vhodný umístění. A druhá věc, že jsem si na Endurku zvyknul na OneUp 210 teleskopku a ten reverb dělají jenom do 170. No a teď teda máme pryč ty XTčka. Respektive já ještě jako řeším, jestli jsou nahoru v obě nebo jenom přední, abych tam zadní pro jistotu nechal, kdyby ty číny jako nebrzdily. Byl tam prásnou určitě přední a uvidím, jak to bude, jak se to bude chovat. Tak, mám nainstalovanou přední brzdu a mám tu pár zjištění. Za prvé, zadní brzda je skutečně vzdušněná, respektive páka je plná oleje. Jediný, co je tam nesedí, šimaňácký kalíšek, protože ten má průměr závitu M5, zatímco tady je šroubek M6. Další, co úplně nesedí, ty destičky nejsou, sice tvarově působí jako šimaňácký na 4 písty, ale rozměrově nejsou. Jsou o kousíček užší. Takže se podívám, čemu to odpovídá. Případně on asi jako o 2 mm, tak šimaňácký destičky prostě vezmu pilníkem, že jo. Už můžu mít čínský brzdy. No a první pocit, jak to brzdí, hele, normálně jako. Samozřejmě destičky ještě nejsou jako vojetý, takže tam to poznáváš z kopce. Ten chod je takovej, já nechci říct, že podobný jako Hope, ale navíc Hope má hrozně moc jako variant nastavení, že to je pomalý, rychlý, ale dají se houpy nastavit jako relativní bahno a tohle to jako ne, že to bylo bahno, ale je to takový jako měkčí. Zatímco Shimano je víc on-off. No, to je prostě svák na zdar. Takže zkoušíme pomalinku z kopce a bude se vidět. Je tady první skopec. Pojedu kliďánko. Bych to rozbrzdil. Ale jako brzdím jenom přední, jo. Nejdu úplně jako na doraz, ale sílu používám větší než na Shimano. Ta páka má menší rádius než Shimano, takže trošičku tlačí. Ale brzdí to, hele. Dáme tomu pár dní a ozveme se. Soudný den je zde. Mám za sebou měsíc a kousek ježdění tý čínský brzdy a tak vám řeknu, jak brzdí. Hele, ve chvíli, kdy chcete levnou brzdu, designově zajímavou, třeba na dirťáka nebo takhle, tak myslím, že můžu tuhle brzdu prostě v klidu doporučit. Pokud chcete brzdy na pevňáka, do města, můžu doporučit. Ovšem, ve chvíli, kdy chcete kolo na traily, nedej bože nějaký enduro nebo dál, tak bych tuhle brzdu asi nedoporučil, zejména pokud jste na tom jako já. Já sice tady jsem to zkoušel na pevňáku, ale kde mám přemístěný XTčka, který jsem si tam dal. Jsem zbyl z endurka, když jsem přecházel na Scienty. No a samozřejmě v porovnání s XTčkama jsou tyhle brzdy o kousek slabší. Ne jako o moc, je to spíš pocitový a ve výsledku jako tam nejde ani o takovou tu sílu, jo? Tu bych řekl, že třeba, že se jedná o 10-20%, jako kolik je snazší vlastně zaseknout XTčko oproti téhle čínské brzdě, ale v čem vlastně jako spatřuju ten nejzásadnější rozdíl, tak je to, že u těch dražších brzd, ať už to jsou SRAMy, ty verze RSC pak, nebo tady XTčka, nebo Scienty, tak mají vlastně nějaký způsob štylování, jak daleko máte tu destičku od kotouče, tedy kdy vám na to dosedne. Jo? Tady Shimano mají ten
free stroke. No a to tato brzda nemá. Tady si prostě můžete jenom nastavit vzdálenost páky, ale ten chod je relativně dlouhý. Takže pokud jste zvyklí na nějaký jako brzdy, já nevím, nějaký Tektra, nebo a tím nechci jako urazit nějakého výrobce, jo, ale vlastně asi všichni víme, jaký brzdy myslíme, tak vlastně tohle může být zajímavá alternativa pro hezkou levnou brzdu. Ale říkám, pokud máte XTčka nebo něco takového, tak prostě tato brzda nemá takovou sílu a takovou možnost nastavení. A to je důvod, proč já to sundávám a vracím tam XTčka, protože proč bych jezdil tyhle brzdy, když prostě mám XTčka. Jistý je to, že za ten bajvoko měsíc a půl mě ta brzda jako nijak neohrozila, normálně jako žiju, brzdy fungujou, nic se na tom jako nestalo, nic nikde neupadlo, žádný vůle jsem větší nespozoroval, destičky držej, jsou to samozřejmě organiky, takže kdyby se s tím brzdilo víc, tak odejdou dřív než metalický. A jako troufám si říct, že ta brzda je za tu cenu kvalitní. Samozřejmě asi to může být kus od kusu trošku jiný, protože tam asi nebude úplně nějaká extrémní výstupní kontrola v té fabrice. Asi, pouze usuzuju. No nic, jdu to vyměnit a vy nezapomeňte, když čínský brzdy přežiju já, tak vy si žijte, s jakýma brzdama chcete. Čus.